No, teď už to běží, tak my jdem do vody, Co, tak nás... jako nahrává? Tak, no, už to nahrává, tak nás... Akvabely. Já myslím, že jsem lehno, tak jsme tam. A ono už stačí. Když to červený zmačkneš, No, tak to až mi to přestane bavit, tak to zmáčknu. No. tak potom volný nezáží. No to zmačk a Ne, jeden bazén. projdeme se. Tak, holky právě dosáhly času 2 minuty 15 na 25 metrů. No?